Milé pany, vaším tématem jsou spřízněné duše a buď tě budete potkávat, pokud si dáte obrazně inzerát do světa, že jste připraveni, nebo o nich marně snít a řešit citové bolesti minulosti, pokud ještě připraveni nejste. Silná je potřeba spravedlnosti, rovnováhy, vyčištění, pochopení. Celý rok pak budete hledat, jak své vyšší ideály žít i v realitě. Někdy to může být srdce trhající, ale budete nacházet. Někdy to bude chtít i rozloučit se s tím, co vás zranilo v minulosti a pouzavírat na dobro šuplíčky vzpomínek. Ti citoví kostlivci ve skříních mohou hodně vycházet na povrch a bude třeba ty nežitelné, nebo ty schválně vás týrající, odstranit i drsnějšími prostředky, řekla bych, aby vám ze života neubírali. Tak to je asi největší výzva, nebo nejslabší místečko. A překvapivě silnou stránkou a zdrojem energie pro vás bude samota. Nebo ta prozření vycházející z toho, když s těmi kostlivci nějak zatočíte. Takové uspokojení z toho, že něco zvládáte sami. Že vám něco roste pod rukama a daří se tomu, že to je vaše dílo. Takže se schutí pustme do všeho. Učili jsme ať už nucenou nebo dobrovolnou situací sami. Nebo je to vyloženě vaše vlastní téma a věc a chcete u toho být sami. Tam můžete načerpat strašnou spoustu energie. Zaměřte se na to soustředění, investujte do toho, do zlepšení, do vývoje, ať už čas nebo nějaké hmotné zdroje. Jen se vyhněte tomu hořekování nad tou zdánlivou samotou. Investujte to, co jste sami dokázali. Co jste z té samoty vytěžili. Investujte to do světa, do sebe. Jakkoliv ono se vám to ukáže, kam to patří. No a velmi brzy tam sklidíte bohatou úrodu. Ono nakonec se stejně ukáže, až tedy spíše s koncem roku, že to, co jste zvládli sami, nebo co vycházelo z vaší vlastní samotné investice, vám nakonec vyřešilo mnohem víc, než se na první pohled zdálo. A možná jste tím utnuli a vysvobodili se i z nějakého trápení nebo nesnází let minulých. O co přesně tu půjde, se mi neukazuje. Zdá se, že buď těmito investicemi ze samoty vyřešíte něco, co dlouhodobě nebylo řešitelné a letos se to uvolní. Nebo jde o cosi, co připlouvá postupně samo v tom roce. A ten moment překvapení toho tématu a jisté tajemnosti tu hraje taky roli. Tak já vám přeju šťastné proplutí rokem 2020.